Jaká to je? Dobrý večer. Já zas nic nemám. Já jsem to pohybila, no mať takhle zmrný. Ani. On byl na sebe. Tady, tady na dvě. To je ten půl hnudla s náma, tak nemění moc to. Kopinu jede od výstavy, jak si je toho nemají tolik pak. Toho máme moc. Máte velký auto, ne? No ale potom víš, doma to je strašný. Podběháš toho tam. Hele, fakt to už je suchá. Když můžeš si tam. Tak, děkuji.